Pěkně, šťastný novej! Hellfire! Verčo! Pojď sem, opice! Hellfire! To je šťastný novej! Čau. Ty vole. Tak jsme se na to krásně posvítili. Čendo. Ať se daří. Čau. Nejlepší, prostě, ať je lepší. Právě. Segra, ať je lepší. Ať je lepší, než byl ten. Jasný, bude. Lásky, ať je lepší. Ať je lepší. Dobrý, Jsou jasnější dýčky tady to. To jsou jasnější dýčky, jo. Ať je lepší. Ať je lepší, než byl ten. Takhle si musíš to okolí. Nejenom tohle, musíš okolí, ne, jak to vypadá. To je krásný. Samo to je krásný. Se tak. Usune snad. Šťastný nový rok, Máčko, ať se máme rádi víc, než jsme se měli. jo. Nekoukej do toho. Hellfire. Budeš mít zájem spojíme. Nebudu. Ať je nový rok ještě světlejší, než byl do teďka. Ale má to výdrž, kurva. 5 minut to pojede. Tak ten Hellfire! Počkej, ještě Matesa jsem neto. Neolíbal jsem ještě Matesa. Honzíku, ať se daří lepší, než bylo. Tak. No, ale ostatní moji ostry mají hovno. Ale to svářičky za toho. Tak je to dobrý. Happy New Year! Happy New Year! Čadíme! Je tady dobře vidět. Myslím, že slunce... Nikdo nevidí, Myslím, že sluníčko právě vychází. jako romský svíce, kdo to vzal, jako já romský svíce. Já je vzal. Ančo, drž to a natáčej, nebo Lásky bude natáčet. Lásky, já mám plný ruce. Vem si to a jede to a natáčej. Taky to leze z hlavy. Teď tohle Mates nemá cenu pouštět, abys byl trapnej s romskou svící. Jo. Když jsme si vyrobili den, že jo, tak pouštět rozhled. Nějaký zmatený pták, tyjo. Hellfire! Tam výraznou roli hraje ten koloj. To je ta trubka. Ale je to krásně. No, tak to je v pohodě. Když se vedla, tak se nic nestalo. A teď ještě to nestříhají, vole. Ještě je čas, ty vole. Teď to nemá cenu. Hellfire! Ještě nám natáčet, nebo už to můžu vypnout? Natáčej. Musí být tohle video. A je to dostavený na televize doma za 20 000. Hellfire!
Jsou trapný. Tak a teď romská svíce. Jak tam? Jak svítí ta roura tam? Roura svítí. Že vypnu. Matec, vypnu.